Život obyvatel Malého Tibetu se mění. Aby si odnesli z původní kultury to nejlepší, potřebují mít kvalitní vzdělání. Proto bychom rádi pomohli obyvatelům vesnice Mulbek rozšířit současnou školu až pro 350 dětí a zajistit, že budou vzdělávány intelektuálně, manuálně a morálně podle vzoru Buddhova učení. K tomu potřebujeme 500 himalajských patronů. Jednoho patrona už znáte. Dalšími jsou Petr a Jindra Sýkorovi. V životě jsme měli štěstí a získali kvalitní vzdělání. Rádi proto skromně přispějeme, aby ke vzdělání měli přístup i děti v Malém Tibetu. Rád bych přispěl k odkazu, kterým jsme se jako Češi zapsali celému světu za Václava Havla. Chci přispět k zachování dobrého jádra tibetské kultury, abychom se jí mohli v budoucnu sami inspirovat. Pojďte do toho s námi a staňte se dalším himalajským patronem. Brontosauři v Himalájích. Nezisková organizace, jejíž práce je vidět.